OK, takže čauka lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tady budeme hrát Hypixel a budeme tam hrát Dropper, takže můžeme jít na to. OK, můžeme voutovat nějakou mapu, ale já nevím, já prostě to nechám, ať voutujou ostatní, protože jako já pořádně nevím ještě jak ty mapy vypadají, když se tak jmenujou, takže uvidíme, co tam padne. Já blížíme se ke 300 subs, takže nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, díky. A jdeme na to. OK, tady ta mapa je docela lehká, tu si pamatuju, to stačí podat jenom takhle do rohu. Nice, máme to. Druhá mapa je nějaký Raindrops, ukaž, tak tu si nepamatuju, prostě poletím třeba tudy. Jo, dobrý, máme to. Třetí mapa je nějaký Manšaft. OK, to vím, že mám podat tudy. OK, nice, máme to. A čtvrtá je nějaká... Ty vole, co to je za mapu? OK, nice, na první pokus. Zatím máme všechny na první pokus. Tak a poslední je Atlantik, což nevím vůbec, kudy mám padat, protože tuhle mapu jsem ještě neměl. Zkusíme třeba tudy. Yes, na první. Come on, ne, já jsem mohl být první. Kdybych byl trošku rychleji, pokud třetí. Ne, čtvrtý, aha. Tak jdeme dát novou a v tomhle videu budeme aspoň první. OK, máme tady další hru a opět začínáme Balloons. Takže to už nějak tak vím, kudy mám padat, zkusíme to tudy. Yes, dobrý. Tak další je Distance, to vůbec nevím, maximálně tak Render Distance. Tak už super, jsem chcípnul. Tak počkat. OK, tak tohle docela, jakože to je zelená mapa, takže to by měla být lehká. Dobrý, dal jsem to, dobrý. Ukaž, další je žlutá, ta už taková těžší, by měla být teda. Tak uvidíme. Jo, tak tady ta mapa mi moc nešla minula, když jsem hrál za kamerou. No, dobrý. Někdo už to dokončil, takže super. Takže teď první fakt asi nebudu. Nice. Yes, jsem tam lidi. Ale to jsme teprve na třetí mapě, takže super, no. Jest tuhle mapu bych mohl dát možná na první. Tu si pamatuju přesnou cestu. Yes, mám ji na první. A jdeme rychle na poslední, oceán. Ukaž to jaká. Ne, tuhle mapu nenávidím. Dneska jsem na ní vyhrál. Posledních 13 sekund, tak teď nebo nikdy už. Tak už nikdy. OK, jak jdeme další hru. Tady je Šopa Helkadel, Kroksovi to moc nejde, tak mu dejte odběr, aby mu to šlo, nebo si vás zapíšu do deníčku a půjdete do pekla. Když jsme tady, už se napojou hráči. Když tak, kdybyste měli nějaký nápad na video, tak mi to napište a ho třeba natočím. OK, máme tady další mapy. Začínáme King's Pass. OK, to vím, to musíme dolů. A potom hnedka nahoru. No dobrý, takže na první pokus jsem to nedal. Protože už jsem šel moc nahoru až teď. Tak, do prčic, já jsem to nedal. Takže jdeme, no dobrý kámo, tak teď jsem začal mě pěkně štvat. No dobrý kámo, já tohle mapu nedám, já nevím, ale takhle káž nedám. Do prčic lidi. Jak to mám jako, když to je jen lehoučká mapa, tak co dělám? No konečně. Další mapa je Manšaft, OK. Vůbec nevím, kam mám padat. Prostě zkusím třeba, já nevím, do středu nikam. Nice. OK. Máme tady... Aha, teď je Manšaft. Tak to už jo. OK, no tak tohle byla lehoučká mapa. Jsme dali na první pokus. Aha, už to někdo dokončil. Tak to je fakt super. A tohle je co za mapa? Skoro na první. Počkej, kudy mám padat? Jo, dobrý, jak tohle bylo docela, tato mapa byla docela lehká. A poslední Atlantis, OK. Ale jsem bohužel na první taky nedá. No dobrý. OK, koukneme se, jak na tom jsou hráči. Jo, posledních 17 sekund, aha, tak to už asi nedám. Počkejte, poslední pokus mám. No, tak to už nestíhám. Nebo že by, dělej, kámo, kde je portál? Ne, nestihl jsem to. Tak jdeme na další mapu.
Já pokud byste chtěli víc videí z Hypixelu, tak nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a napište to do komentářů, co bych měl příště natočit z Hypixelu, anebo jako celkově. Okay, tak už nám to začalo. Zase tady ten King Pass blbej. Mě moc nešel prostě od minula, takže snad to dáme na první hned. Yes, let's go lidi, máme to na první pokus. Když tak tam vidíte pod tím, jak jsou ty mapy, tak pod tím Vortex, tak vidíte jakoby total fails, kolikrát jsem umřel. Abyste když tak to tam viděli, tak to tam je. Tak tohle bych měl dát na první pokus, protože tohle je úplně primitivní mapa. Tak to jsem neřekl. Nice, lidi, máme to. Asi, jo, dobrý. Ok, jdeme na Warp Portal. Warp Portal, oh, šaj. Co to je za mapu, kámo, jak to asi mám dát? Lehký to bylo. A Vortex, poslední, ještě to nikdo nedokončil. Tak bych to, no dobrý, už to nikdo dokončil. Že první asi úplně nebudu, no. Tak nevadí. Tak já zkusím třeba tudy, ježiš, tak tohle byla úplně lehká mapa. Druhý bych mohl být aspoň. Yes, let's go, druhý místo, druhý. A my chceme to první, takže jdeme dále. Víte co, jdeme na TNT Run. Trošku ať to tady proměníme ty hry, tak ať nehrajeme jenom Dropper, tak zahraju TNT Run. A dám pár her TNT Runu a asi s tímhle videem pomalu budu končit. Ok, lidi, začínáme hrát. Ještě se to neníčí, protože ono se to začne ničit asi třeba po 3 vteřinách. Dobrý, zkusíme tady někoho podkopat. Aha, tak nic. Tak se mi to úplně nepovedlo. Teď bych jí mohl podkopat. OK, ne. Já jsem se propadl až takhle nízko, no tak to je hrůza. Dobrý, mám jsem spadnul. OK, nice, lidi, furt se držíme na tomhle podlaží. Zkusíme tady, koho jsem bohužel nepodkopal. Ne, počkej. OK, no tak dobrý, teď se mám spat úplně dolů. Což by nebylo dobrý, ale zatím jsme v top 17. No tak to jsem podělal teď. Teď jsem si dal zbytečně double jump. OK lidi, musím se rychle to. Kámo, let's go, já jsem se savenul. Ne, já už nemám ty jumpy. No tak dobrý, tak už jsem dole. OK, dáme novou hru. A začíná nám tady další hra. OK, a nějak mě bolí prst, což je velice špatné. Teď zkusíme někoho podkopat, ne, jsem spadnul na další podlaží. A mám jsem udělal double jump, fakt super. Mám nějaký boost, oni tady házejí nějaký lahvičky, který tě zrychlejí, ne, jsem úplně na posledním podlaží. Tady si budu dávat velký pozor. Třeba tady na tohle podkopávače, který ho budu chtít podkopat. Že nás tady docela dost dole. Takže bych si měl dávat větší pozor. Jo, dobrý, savenul jsem to. Tady dáme menší parkour. OK. No tak tohle už nedám. Ale dostal jsem se do top 10, což jako není úplně dobrý, ale zase ne úplně špatný. OK, lidi, rozhodl jsem se, že prostě půjdeme TNT Tech, ať se nám to tady fakt prostřídá ty hry. A TNT Tech, nevím jestli to znáte, prostě spočívá to v tom jako baba. Jsou tady třeba, nevím, teď 3-4 baby a prostě máte na hlavě TNTčko, vy to nevidíte, že to máte na hlavě ostatní, jo? A prostě si to přidáváte s ostatníma hráčema a komu to zůstane v poslední, poslední vteřině, tak jakoby vybouchne. A teď já mám TNTčko, teď to tady nikomu dám a utíkám. A můžu hitovat i do ostatních hráčů. A tady třeba vidíte, jak to TNTčko mi to chce dát, tak já mu to dám zpátky. Nedám. Já to dát nějakému jinému hráčovi. Nejdu, protože tenhle to mě naštval. Nebo tomuhle. Nice, dobrý, a utíkám. Aby mi to nedal. A za 10 sekund, kdo má TNTčka, jak vybuchne. A tamhle vidíme TNTčko hráče. Takže já jdu za ním. Takhle, čus týpku, čus hoši. Jo, vybuch. Dobrý, a takhle to teda nějak ta hra prostě v tom spočívá. Takže a za pár vteřin by to mělo dát zase random hráčům TNTčka. Ukaž. Jo, tady. Ale ono je těch TNTček víc, tamhle třeba je TNTčko, tamhle, tady. Au! No tak to přehnal. Yes, a utíkám. Ne, tady jsou dvě TNTčka. Počkej, no tomu to nemůžu dát, když už je také TNTčko, no. Yes, a utíkám. Čus. Ty vogo, lidi, pár sekund už. Dělej, 5, 4, 3, 2,
1, vybuch jsem. A jdeme dát novou. OK, začínáme a mám TNTčko, je to prostě stačí vyklikat takhle ze začátku a čus. Počkej, já to dám tomuhle. Tak čus. Já už nejsem. Jsem schovaný. O mě neví, že ne. Aha, on ho tamhle chytá. Nebo já tady vylezu nikam na skálu a tam se nikam schovám. Ještě kousek tady vylezu nahoru, ať jsme úplně nejvíc nahoře. A tady by mě asi ani nemuseli najít. Jakoby vidí mě, ale nemuseli by mě úplně najít. Já jdu splývat s okolím. Lidi, já zkusím tohle týpka schodit dolů. Jen tak, já nevím proč. Má snad tam knockback, ne? Nebo co to je? Ne, dobrý, on odešel. Ne, já jdu prostě za ním. Já ho chci prostě schodit. Ne, teď se rozumíme, kdo bude mít TNTčko, jestli on nebo já. Tak to je v háji. Odleď. Prosím, ať ho má on. Jako nemusí ho mít ani on, ani já. Dobrý, nemáme ho ani jeden. Ono, až by mělo projít tohle kolak, myslím, ne, až bude nějak 5 hráčů, tak by nás to mělo dát jakoby do středu. A měl by to mít jeden týpek, myslím. Teď nevím. Uvidíme. Za 2 vteřiny někdo vybouchne. OK. Hej, radši takhle trošku blíž k tomuhle hráčovi, protože jako co já vím, co když budu mít TNTčko. No, o tomhle přesně mluvím. Co když já budu mít TNTčko. A utíkám. Kamo, ale on mě dožene, on je s tím TNTčkem, myslím, o něco rychlejší. Kamo, no tak ho chyť už. Kamo, já jdu za TNTčkem a TNTčko jde za mnou. Dělej, uteč. Uteč. 8 sekund, dělej, utíkej. Utíkej. Dělej. Kámo, to stíhám. 3, 2. Ne! On mi to dal v poslední vteřině, kámo. OK, je nás tady docela málo, takže bych to docela mohl i vyhrát. Uvidíme, kdo bude mít TNTčko. Co teď dozvíme? Dobrý, já ho nemám, takže čau. Jo, mám. Docela dobrá mapa. Malá taková. Dobře na chytání. Kámo, jestli prohraju hned v prvním kole, tak to je fakt trapný. Ty vole. Dobrý, nemám ho. Nemám ho. Mám ho. Kámo, kam ten týpek šel? Nech mě. Nech mě. Počkejte lidi, tak ať mi ho dá, já mu ho dám v posledních pár sekundách. Počkej, 5, 4, 3. Jo, lidi, stihl jsem to, let's go. Let's fucking go. A teď se jdu nikam schovat, kdyby ho měl nikdo jiný. No dobrý, zrovna ho mám já lidi, tak to je fakt super. Super duper. Čau Axíku. Tam mu nech mě. Já ti ho chci dát, chápeš to? Ano, tam jdi, čus. A zdrám. Počkej, já se tady musím schovat. On mě neviděl. On mě neví, ví. Už o mě ví. 20 sekund. Ty šulibrku. Tak. Tam si to dávejte. Počkej, jak se sem ty borci dostali na ten strom. Tady si tam, jo, po liánách. Já jdu za nimo. Je poslední 4 hráči. Ne, on mě schodil. No, to říkám, že nás to portne na střed. Ok, rychle utíkám. Počkej, týpek má stejný skin. Ne, nemá. To jsem si říkal, že má nějaký hodně podobný. Ok, já se někam tady schovám a uvidíme. Tam v chatu, jak to jede, ne, jak se to rozdávají. Tak teď chvilku počkáme. Posledních 10 sekund a já to ještě nemám, takže dobrý. Dáme tady vidět, kdo má červený nick, tak má TNTčko, nice vybuch. Kamo, hlavně ať ho nemám já, to by bylo hrozný, protože jsem tady schovaný. Tak nech mě. Utíkám pryč, úplně pryč. Hlavně ať mě nenajde. Come on. Ne. Prosím, ať mě nevidí. Dělej. Yes, kámo, lidi, oni odešli, to pak byla 1v1 mezi mnou a tam tím. Jestli mě nenajde. Což doufám. Protože jsou docela daleko. Uvidíme. Ok, nice, poslední 2 vteřiny a let's go. Vyhrál jsem, lidi. První místo, Crocs. Let's go, lidi. Počkej, jak jsem mohl vyhrát, když bylo jedno TNTčko, ne? Nebo já nevím. A prostě jsem to vyhrál, takže tímhle bych se tady asi s váma ukončil. Ne s váma, no. Takže tohle asi bylo pro tohle video všechno a uvidíme se zase u dalšího videa, zase příště, čus.